Já jsem přišel a byli jsme, nebylo to mnou, že oni byli poslední. A udělali velký trade, mě měli hrát za Brašíra, že jo, Bitkaře. Pak přišli ještě čtyři kluci, Trevelotovský a pár kluků přišlo, asi šest hráčů udělali a my jsme normálně, byl Proslov, tohle, my jsme od těch Vánoc, jsme byli poslední, jsme to dotáhli až do playoff, jo. Takže jsme tam měli třeba šňůru, já myslím, to nějakých 14 zápasů bez prohry, prostě jsme udělali, proskočili jsme tohle. Teď to město se úplně posralo a to, nejseš v Torontu, tam by to bylo ještě horší. Ale prostě ty hokejem žili. No a teď jsme přijeli z nějakého zápasu a někdo řekl, druhý den bylo volno, jsme jeli do města, že na nějakou diskotéku, do baru. Závory, kdo bude první v městě? Bla, bla, bla. 150 po městě, policajt, a já jsem vedl toho Trevor Letovský, tehdy jsem měl, tak nás zastavil, teď já ještě hudbu nahlas jako blbec, že mě bylo 22 nebo 23. Teď byl ten policajt, šel, tak jsem stáhnul to okýnko, teď ta hudba, on, vole, jako, vypni to rádio, vole, dej sem jako na strany, dej sem. Řidičák, že jo, registration, insurance, a teď ten Letovský říká, jsme v prdeli. Hele, přísahám Bohu. Za 3 minuty najednou vidím policajt cupitá takhle po špičkách, kde? Nese takhle boček a říká, ty, kuci, proč jste mi to neřekli? Já nevěděl, jestli to vy. Podepíšete mi tady synovi, to je pro toho. Normálně tak přísahám Bohu, takhle se mu tam podepsali. A on pak říká, hele, trošku to zpomalte, protože za mostem čeká další hlídka, jo, ale pak už to je dobrý. Přísahám Bohu, jako, a normálně. Takže to byla neskutečná výhoda. Jako tam v tom, pak jsem přišel do baru, všechno zadarmo jako neskutečný. Ta Kanada, to by asi by mohl vybrat do pleky, nebo co tam hráli. Tam je to ještě stokrát horší, jsem myslím, v Montrealu a v Torontu. Ale tady to taky, to byla ta výhoda. Ale jako v New Yorku, tam jsou tady ty movie stars a tady ty modelky. Že? To je, basket asi, že? Yankees. Yankees. Ty tam jako znali. To byly tehda na tom přelomu, že 99, to podle mě dvakrát nebo vyhráli. My jsme je občas potkali. Tím před zápasem oni hrou 164 zápasů. Oni hrou furt, že? Ale jenom má je tam byli na diskotéce ve dvě ráno. A víš co, jako ten baseball, to je jako... Musíš to trefit, no. Musíš to trefit, a jako tam nedostaneš tepovku na 180. Ne. Tam si zasprintuješ maximálně, když končíš, no. Když flušeš ten tabák, no, jo. Tak ale nejlepší, to jsem vždycky říkal, nejlepší je dobrý narazovač v Major League Baseball, protože že jo, ty berou 20 milionů, hrajou jednou za 14 dní, že jo? A pak jo, tam trénou, dva dny masírou to rameno, že jo? To je, ale oni, samozřejmě je to strašná konkurence, protože tam máte všechny ty karibský sportovce. Kubánci, že jo? Mají ten Japonci, že jo? Aziati. Mají ten, tu koordinaci obrovskou, strašně dobrou, jo? Takže tam se prosadit, tak musí být hrozně těžký. No. A přičichnul si třeba k nějakému severoamerickému sportu? Fotbal, baseball, americký fotbal, jo? To mám skoro radši než hokej, abych se přiznal, když na to koukám.